Tak, zdarec. Takže po menší pauze, po menší tvůrčí krizi jsem zpátky, abych ukázal trošku svého génia. A asi se ptáte, proč nemám svůj klasický kožich. Dostal jsem zákaz v tom kožíšku tady sedat někde po bytě, když se válím u popelnic a dělám koprimace po silnicích. Takže dostal jsem zákaz, tak jsem si vzal něco trošku ležernějšího, tak aby se dostal k jádru pudla. Dostalo se ke mně tady vapo. Nějaký vapo s HHCčkem. Měl by to být příchuť na tý želáto. Tak, jsem na to zvědavý. Jo, a nabíječka. Tak, a je po. Takže pětkrát zmáčkněte tlačítko na baterii pro uvedení baterie do stavu on-off. Takže pětkrát, jo. 1, 2, 3, 4, 5. Nikde se nic neděje. By mělo vlastně to nějak svítit, ne? No nic, no, tak já to půjdu nejdřív nabít. Tady normálně máš micro USBčko. Už to tady svítí. Červeně. Já jsem myslel, že to bude svítit někde tady kolem toho tlačítka. No nic, nechám to chvíli nabít, no. Tak, tady už místo červený svítí zelená. Tak, schválně. Ukaž to. 1, 2, 3, 4, 5. To jsem mentál, nebo? No, a to je moje zkušenost s HHCčkem. A na tom USBčku to prosím takhle hezky bliká, jo? Tak, jdu to zkusit zas teda. Jako, to tlačítko tady svítilo, červeně, schválně. 1, 2, 3, 4, 5. Takže to strčím prst. Chcem aspoň pecku. Co to? Tak byklo. Aha. Jo, to musím rychle za sebou, aha. Oh my god! Takže třikrát pro změnu intenzity nahřívání, jo. 1, 2, 3. Modrá. Modrá je střed. No, necháme modrou. A dvakrát na zahřátí, jo? Pokud se kartečně zahře, takže teď by to mělo být zahřátý. Takže, nakonec se nám to podařilo předehřát. Zapnout hlavně. Hlavně zapnout, takže jdeme to zkoušet. Akorát teda máčknout, předehřet.
Takže ty skákat jako do p***i, vrať se zpátky do p***i, nebo fakt já s tebou rozejdu hned teď. Teď už, je pozdě. One eternity later. Takže, abych to nějak zhodnotil, jako za mě teda asi nějaký vodný kus to byl. Se mnou to naprosto nic nedělá. Co s tebou? Ty vole, jsem moc. Já už to nechci. Tak pojď, dáme ještě pícky. Ne, prosím, ne, necpi mi to, ne, prosím, ne. Ty vole, nebuď měkej, dáme ještě. Pojď. Budu se další. No, jsi měkej. A co ty? Já jsem mrtvej. Hrozný. Tak ne, ale teď vážně. Jako docela to skopné. Člověk je taky jako spálený. Jako jo, 100% no. Ušlapé a proto to jako nepatří do rukou mladým. Jako to chtějí zakázat, tak jako úplně by to nezakazoval, ale chtělo by to nějakou regulaci, aby tomu tam neměl přístup každý. Jako od 18 samozřejmě, no. Protože nebo taky jsme jako 16 letí si prostě nějaký to pivko a nějaký ten chlast koupili, takže cestičku jsme si k tomu prostě našli. Vždycky jsme si k tomu cestičku našli. Takže tak, ale nemuselo by to být jako v blízkosti škola, tak aby to neměli tak snadný přístup. Tě tím rozhodně nikoho nechci nabádat, aby to užíval. Tak dále.